Vážení diváci, vítám vás u pravidelného kulturního a společenského přehledu. V Tachově se bude v sobotu 26. září zamykat řeka Mže. Zájemci budou vyplouvat v 11 hodin od mostu pod přehradou Lučina nebo od mostu ve Svědcích. Plavba bude končit na vodácké loděnici u Minerálky, kde bude řeka Mže oficiálně uzamčena. Na loděnici bude připraveno občerstvení a posezení s hudbou. Široká veřejnost je srdečně zvána. V areálu Tachovské motokrosové trati ve Vilémovské ulici se také v sobotu 26. září uskuteční jízda přátel Martina Srby Srbíka. Jedná se už o 10. ročník vzpomínkové akce na velkého sportovce a výborného kamaráda. V jejím rámci se kromě samotné jízdy uskuteční také vložená jízda cyklistů a vložený závod dětí na odstrkovadlech nebo na kolech. Děti začnou závodit od 10 hodin, hlavní program začíná úderem 11. hodiny. A do Třetice pozvánka na sobotu 26. září. Na louce u Tachovské minerálky se v tento den uskuteční akce s názvem Rozloučení se sezónou. V jeho rámci proběhne sraz automobilových veteránů, nejen americké výroby. Souběžně se bude konat také sraz vozů Mercedes. Připraven bude také hudební program, ve kterém vystoupí například kapely St. Johnny, Juan Pedros Rodriguez nebo The Mordor's Gang. Rozloučení se sezónou začíná ve 12 hodin, hudební program pak od 15 hodin. Dále mám pro vás několik zajímavých nabídek z Tachovské knihovny. Výpůjčka na slepo, to je nová služba tachovských knihovnic. Pokud máte rádi překvapení, vracíte se rádi ke starým knihám nebo váháte-li někdy s výběrem knih, je nabídka určená právě vám. Pracovnice knihovny pro vás připravily několik knih, které jsou zabaleny do úhledných balíčků a vy netušíte, jakou knihu si vlastně půjčíte. Malou nápovědou vám budou pouze klíčová slova napsaná na knize. Další nabídkou je rychlé, levné a profesionální balení sešitů, knih nebo učebnic. A nakonec je tu služba rozvoz knih. Vypůjčit si v rámci této nabídky můžete maximálně 10 knih, 5 časopisů a 2 CD s mluveným slovem. Pro zjištění, zda jsou knihy k dispozici, využijte knihovnický online katalog. Doručovat se bude pouze po Tachově, a to pravidelně v pondělí od 12 do 15 hodin. Vaše požadavky pište nebo volejte vždy v průběhu provozní doby knihovny na tato telefonní číslo 777 541 520 nebo 374 722 161 nebo e-mailem knihovna@mkstc.cz. Pokud jste si kontakty nestihli zapsat, najdete je uvedené v říjnovém vydání Tachovských listů. Poskytování služby může být ukončeno v případě, že čtenář nebude opakovaně přítomen v domluvený čas na uvedené adrese. A co nabízí programová nabídka kin v Tachově a v Boru? V pátek 25. září v Boru od 7:30 večer promítají českou komedii Ženská pomsta. V sobotu 26. září je na programu od 17 hodin české životopisné drama Šarlatán, od 19.30 pak thriller Tenet. V neděli 27. září v Borském kině promítají od 15 hodin českou pohádku Princezna zakletá v čase, od 17 hodin pak romantickou komedii Bábovky. V sálku bývalého sídla Městského kulturního střediska na adrese náměstí Republiky 119 budeme promítat ve středu 30. září od 19 hodin norský film Disco. Film je nepřístupný pro děti do 12 let. Ve středu 30. září proběhne Český den proti rakovině. Jedná se o 24. ročník celostátní veřejné sbírky Ligy proti rakovině, která se kvůli koronavirové pandemii přesunula z května do podzimu. V místním infocentru na náměstí si můžete žluté kytičky zakoupit, a to v době od středy 30. září do pátku 2. října. V pátek 25. září od 18 hodin se uskuteční ve společenském sále areálu Mže večer mažoretek. V sobotu 26. září od 19 hodin, rovněž ve společenském sále ve Mži, proběhne první prodloužená lekce tanečního kurzu pro začátečníky. Vstup je možný pouze ve společenském oblečení.
Na obě akce máme pro vás připraveny vstupenky v předprodeji v infocentru na náměstí. A nakonec mám pro vás jedno důležité upozornění. Přesunuté divadelní představení Dva nahatí chlapy se znovu přesouvá, a to z pondělí 5. října na úterý 6. října od 19 hodin. Zakoupené vstupenky zůstávají v platnosti. Vzhledem k tomu, že se některé vstupenky vrátily zpět do prodeje, nabízíme dalším zájemcům. A to je z aktuálního přehledu již opravdu vše. Děkuji vám za pozornost, přeji vám krásný podzim a těším se brzy opět na viděnou.